dneska jdete pozdě, pane Šmejkal. Bohužel zavírám. Dobrou noc. Marie. Jene, pomoz mi. Celý den mám takový pocit, že mě někdo sleduje. To je zvláštní, já taky. Víš co, raději půjdem. Dneska přespíš u mě. Dobře. K dohodě by však přeci jen mělo dojít, dodal tiskový mluvčí. A nyní zprávy z regionu. Ve včerejších večerních hodinách byli v obci Lupany uneseni dva místní občané. S nejnovějšími zprávami se přímo z Lupan hlásí náš přelétavý zpravodaj Čeněk Dlabas. Čeňku, prosím, máš slovo? Něco mi tam chrvastí. Sakra. Dobrý večer, vážení diváci. Jak už Sláva naznačil, hlásím se z Lupan, městečka nemastného neslaného. Není proto divu, že když zde za záhadných okolností zmizeli včera večer dva řádní občané, Jan K. a Marie P., rozvířilo to obecné dění celé obce. Jediným známým svědkem únosu je jakýsi důchodce Eš, jenž je ale ostražitě hlídán svou ženou. Ani policie nemá dosud žádnou valnou stopu. K případu byl přidělen jakýsi policista Pangrác. Neznám ho ani já, ani Sláva a vy, vážení diváci, už tu plemne. Fotografie tohoto policisty by měla být zveřejněna v průběhu reportáže, abyste si, vážení diváci, mohli sami udělat obrázek, jak to asi může celé dopadnout. Z Lupan pro televizi Vado, Čeněk Dlabas. Já děkuji Čeňkovi, že mě namočil do dalšího průseru, protože tu fotku pak nemůžeme najít. Tady je. Jak vidíte, vážení diváci, no nic moc. K dalším zprávám. Ahoj, ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Mě je zle. Z čeho to může být? Že by to byla tréma? Taky by to mohlo být z těch včerejších kotletek na hrášku. Jo, myslím, že to bude těma kotletkama. Včera jsem se jich vážně přežral. Tak, a tohle to je hra Polda. Je to vůbec první z té velké série, která nedávno dosáhla svého 6. pokračování. Polda se za celou tu dobu velice změnil. Tady tohle je úplný začátek. Tak, sebereme knihu. Je to hra vyvinutá s firmou Zima Software a první pokus z roku 1968, velice úspěšná, vůbec první česká adventura. Já doufám, že se vám to bude líbit, mně se ta hra hrozně líbí, dohrál jsem ji celou jenom jednou. Ale to nesnižuje šance, že by byla nějakým způsobem neúspěšná nebo tak. O perníkový chaloupce mám nejradši. Jak jen to vlastně bylo? V hlubokém lese žil jeden drvoštěp a s ním tam žili jeho dvě děti, Jeníček a Mařenka. Jednou vzal drvoštěp své děti sebou do lesa. Při práci však na ně zapomněl a domů se vrátil sám. Brzy se setmělo a děti poznali, že je zle. Jeníček však byl chytrý chlapec a proto ho napadlo, že vyleze na strom a podívá se, zdali neuvidí světýlko z jejich chaloupky. Avšak nebyla to jejich chaloupka, co se před nimi na pasece objevilo. Nýbrž to byla chaloupka celá z perníku. Děti měli ukrutný hlad a proto jim stavení plné laskomin přišlo vhod. Na nic nečekali a
pustili se do hodování. Ale co se nestalo? V chaloupce bydlela zlá ježibaba, která Jeníčka s Mařenkou chytila, uvěznila a hodlala je vykostit. Opět však zvítězila dětská vynalézavost. Ježibaba byla zavřena do pece, kde pomalu a bolestivě skonala. A děti? Děti druhý den vyrazili na policii, kde byl sepsán protokol. Tak, teď jste viděli moderní pohádku o Perníkové chaloupce. Já doufám, že Polda bude úspěšná série. Každý Polda je svým způsobem úžasný. To je babička Poli, pan Krátce. V poslední době není s babičkou vůbec žádná řeč. No tak má Walkmana. Že jo. Myslím, že si toho babička ani nevšimla. Jinak tohle to je z roku 1998. Je to mezi hrami takový už velice, ale velice postarší článek, prostě řekněme mamut mezi hrami. Zvlášť mezi českými hrami. Tak. Máme to zajímavé. Tak když už jsme tady, tak zkusíme pustit vodu. Já sice nejsem žádný domácí kutil, ale řekl bych, že to umyvadlo je celkem ucpaný. Radši bych tu vodu nepouštěl. Tak dobře, tak jsme si vzali zvon, tak to vyčistíme. O, vlasy. Zkusím ještě. Tak ještě něco tam je. Dráty? Proboha, kde se tam vzaly dráty? A už si na to ani pořádně nespěl, já jsem tu hru hrál hodně dávno už. Vím, že ty dlažební kostky se budou hodit. Musíme zazvonit na souseda. Ho nějak musím dostat ven. Co tu mám? Mám tu sirky, že bych... Zapálit to tu asi ne. Zkusím... Ale ostrouhat sirku. Jo. Vrazit sirku do zvonku. Jdeme domů. Toho určitě dostane ven. A? Se chystá zavřít? Ale, koho pak to nevidím? No tak, vylezte ven, sousedé. Byl ten vypadá. Pan policista, no to je překvapení, takže snad dobrý den. Dobré, sousedé. A radši zas naschle. Přece vy hned zase neutečete. Nechtěl jste se mi s něčím svěřit, co? Já si vlastně ani nechtěl povídat, chtěl jsem jen vyndat tu sirku ze zvonku a to už jsem zvládl. Takže naschle. No, tak to jsme moc nezjistili. Myslím, že on něco ví. O tom zmizení. Vypadá tak divně, takže mu tam dám sirku znova. Zpátky. Jdeme si s ním promluvit. No my snad na sebe máme štěstí. Ale kde pak? Za to může zase ta sirka.
Sirka ve zvonku? Sirka ve zvonku? Fuj. Ihned sepíšeme protokol. To není nutný. Nechci vás zdržovat takovou prkotinou. Jaký pak zdržování? O čeho jsme sousedi, že jo? To si to chcete fakt zapisovat? Já budu jen vyslýchat. Zapisovat musíte vy. Vidíte, že nemám do čeho? Tak si to musíte holt pamatovat. Přece nebudu dělat všechno sám. Musíme si trochu pomáhat, od čeho jsme sousedi, že jo? Takže začínáme. Tak, jméno pachatele? Jméno pachatele. Cože? Nezdržujte to. Jméno pachatele. Já nevím. S váma se těžko spolupracuje. Někoho jste musel přece vidět. To nepopírám. No tak, ven s tím. Přece tu svině nebudete krej? Já bych to snad radši zapomněl. Nemusíte mít strach, policie vás ochrání. Nejsem si jist. Trochu důvěry. No tak, co to bylo za hajzla? Dobrá, první koho jsem viděl... Jen do něj. Jste byli vy. Jo. Takže pachatel neznámý, dál. Předmět doličný? Máme předmět doličný. To byla tam ta sirka. Byla? Já ji už zahodil. Vy jste na ní máknul? Přece nenechám ten zvonek drnčet, to bych přišel o nervy. Takže kvůli vlastnímu pohodlí jste zahladil stopy pachatele. Už to tak bude. Hlavně, že je ticho. Co se dá dělat? Dál. Máte svědky? A co by měli dosvědčit? Že jsem našel ve zvonku sirku? A co když jste jí tam strčil sám? Abych se připravil o nervy? Nesmysl. To je jako kdyby někdo tvrdil, že jste jí tam dal vy? Nic mi nemůžete dokázat. Prosím? Totiž zajímavá dedukce. Nechcete se k nám přidat? To by žena nepřežila. A jak a pak jak se má žena? A jak se daří sousedce? Děkuji za obtání, už se zatavuje. Byl to takový nepříjemný incident. Zejména pro ní. Mohu jí vidět? No to nemyslíte vážně. Nejdřív vy ustřelíte půlku kebule a teď čekáte, že z vás bude na větvi, když se přijete na tu druhou půlku podívat. Přeháníte, konec konců mířil jsem na stehno. Jo, vy jste mířil. Můžete mi alespoň vysvětlit, proč jste po ní střílel? Ona vám to neřekla. Možná, že řekla, ale já ji vůbec nerozumím. Od té doby děsně chuhňá. S půlkou hlavy je to docela výkon. Čekám na to vysvětlení. Není v tom žádná záhada. Prostě se mi zdálo, že vás chce někdo vykrást. Tak vám se to prostě jen zdálo. A proto jste vzal pistoli, namířil ji na moji ženu a místo pozdravu jste ji prostě jen odprásk. Nehoda. No tak to je zajímavá nehoda. Takovej zvonek nadělá rámus, že jo? To máte pravdu. Zrovna jsem si říkal, půjdu se zeptat, co to u souseda tak vyzvání. A v tom jste mi vyšel naproti. To jste si špatně vyložil. Šel jsem jen vyndat tu sirku ze zvonku. Už mi začínaly krvácet bubínky. No jo, je to neštěstí mi doma takovejhle drnčák. Ještě, že nemáte telefon, to by byl teprve randál. Proč si myslíte, že nemáme telefon? A máte ho snad? Jistě. Smím si od vás zavolat? Víte, manželka je v poslední době z vaší přítomnosti trošku nervózní. Bylo by lepší, kdybyste se před ní neukazoval. Chápu, ale netrvalo by to dlouho. Jenom dva prstíčky. Ne. Víte, co bude nejlepší? Já mám ten telefon, vystrčím před dveře a vy mi za to dohlídnete na to, aby nám nikdo nestrkal sirky do zvonku. Platí. S Bohem. Dobře. Tak se pojďme. 5, 4, 5, 9, 7, 0, to je tady číslo toho. Tak se podíváme, co tu všude máme. Aby to byl trošku akčnější díl, ten první. Tak se podíváme na policijní stanici a vyžádáme si nějaké dokumenty k případu.
vypadá, ten úředník. Si pamatuju, s ním byla vždycky sranda. Brýtro. Dobrý den, máte přání? A na dokumenty se zeptáme? Smím si od vás zavolat? Bohužel to není možné. Tohle je služební aparát a je proto určen výhradně ke služebním účelu. Teď jsem ve službě. Opravdu, nejde to. Náhodou by se to rozbilo a pak by to bylo na mě. Proč by se to hned mělo rozbíjet? Protože váš kolega to předevčírem rozbil. Takže předevčírem to ještě služební aparát nebyl? Byl. No a jak to, že si z něj teda mohl můj kolega zavolat? Protože, no vidíte, na to jsem nepyslel. Jste v koncích, co? No vlastně ano. Tak můžu si zavolat? Ne. Zamluvou vám mě na poslední chvíli sjela myš, takže teď se zeptám na ty dokumenty konečně. Mají tady někde být dokumenty k těm únosům? No ano, ty tu jsou. Tak já si je vemu a hned zase půjdu. Dobře, stačí, když mi ukážete povolení a jsou vaše. Povolení? Jaký povolení? Povolení o oprávnění převzetí materiálu. Co to je za nesmysly? Já jsem nic takovýho nedostal. Pak tady nejste oprávněn. No, to teda jsem. Můžete to nějak dokázat? No. Tak zmínka v televizi? Byla o mně zmínka v televizi. A vyplývá z toho něco, nebo si jenom chlubíte? Kdybyste se včera díval na televizi, tak byste věděl, že jsem to skutečně já, komu ty dokumenty patří. Vy jste byl v televizi? No, vlastně jenom moje fotka, ale na tom nesejde. Tak dáte mi ty papíry, nebo ne? No, když tvrdíte, že to bylo v televizi, tak tedy přimouřím obě oči a vzhledem k tomu, že o ty dokumenty jevíte takový zájem, tak bych raději vyčkal, až mi přinesete to potvrzení. Takovej byrokrat. Je tu snad ještě někdo jiný, kdo se o ty papíry zajímá? Ano, zhruba před hodinou tu byly dvě děti, které sbírali starý papír. Neměli povolení, tak jsem je vykázal. No, to snad nemyslíte vážně. Chcete mě porovnávat s nějakýma bezkrkejma s růdičkama? Máte snad to povolení? No, nemám, ale je možný, že mezi těma dokumentama. Myslíte, že by povolení o převzetí dokumentů někdo dával mezi dokumenty? Vy myslíte, že to není možný? Mluvíte vážně nebo si děláte srandu? Proč mi sakra pořád odpovídáte otázkou? Já že vám odpovídám otázkou? No teď už ne, ale předtím pořád. Mimochodem, víte, že když mluvíte, tak se vám hejbe nos? No, je, a, no, opravdu, no, toho jsem si předtím nikdy nevšiml, to je zvláštní. Což jste to chtěl? Tak mi přiveďte náčelníka. Nutno uznat, že jste opravdu skvělý taktik. Proč? Sám dobře víte, že pan náčelník Ištok leží doma s ošklivou tuberou. Tak, to se nestydíte takhle mluvit o jeho choti? Pokrytče. No, vy mi asi nerozumíte. Tubera, tedy tuberkulóza je nemoc. Pan náčelník leží doma nemocný. Tak jo, tak spojit se s náčelníkem zkusíme. Mohl byste mě prosím s náčelníkem spojit? Pokusím se, ale nic neslibuji. Bohužel nikdo to tam nebere. No, tak se tak počasí to asi všechno. Máme to dneska ale hezky, že jo? Jen ten vítr, kdyby nefoukal. Včera byla větší zima. No jo, ale hlásili, že přijde teplá fronta. No, oni si toho vždycky navymýšlej. Včera se sem blížil takovej velký mrak, ale na poslední chvíli se stočil. No jo, už to vypadalo, že sprchne. Člověk, aby sebou pořád nosil deštník, co? Už to počasí taky nestojí za nic, že jo? Už tehdy? A už co teď? Každopádně tohle jste šílený byrokrat. Tak zkusíme na něj malý trik. Tak.
Mohl byste mě prosím s náčelníkem spojit? Pokusím se, ale nic neslibuji. Vypadá to, že aparát je rozbitý. To je zvláštní, před chvíli to ještě fungovalo. Už musím jít. No a teď si získám povolení odsud zavolat. Tak jsem vám to spravil. Klidně si to vyzkoušejte. Skutečně? Čím to bylo? Něco s odporem? Jo, jasně. Byl tam nepřiměřený odpor. Smím si od vás zavolat? Ale jistě, poslušte si. A číslo... to je stejné jako... PSček k nám do města, do Šumperka. To je dobrý. Sakra, jde to stuha. Myslím, že to jde otevřít ten safe. Ne, nejde to. Aha, ono se to otevírá takhle blbě. Co to je? Heroin. Botička. Jdeme před stanici. A ještě se podíváme někam jinam. Třeba před Zverimax. To bude zase, no ten Zverimax si pamatuju, to mě hrozně bavilo vždycky. Šňůra na prádlo, kolíček. Podívejme se, kolíček, ten se hodí. A jdeme do Zverimaxu. Já si, jak si dobře vzpomínám, jestli si dobře vzpomínám. Tak s tím prodavačem to bude sranda, fakt že jo. To už je zase prvního. To jako proč? Vy jste si nepřišel pro peníze. Pro jaký peníze, chlape? Co pak vypadám jako nějaký vyděrač? No, z téhle strany už ani moc ne. Já vás asi zavřu. To je urážka veřejného činitele, aby mi náhodou neselhala pistole. Takže je přece jen prvního. Bude to stačit? Co mi furt zpete ty prachy? Co pak nevíte, že policie je tu od toho, aby chránila takový šmejdy jako jste vy? No, tak se zeptáme, jak jdou obchody. Jak pak jdou obchody? Já to tušil, smím si ještě rozloučit s dětmi. Ne. No nic, tak já si aspoň skočím pro kartáček a pyžamo. Stát! Ani krok nebo to do vás napálím. Jestli si okamžitě nezvyknete na to, že policie slouží lidem, tak vás rozstřílim na cucky. Pochopte už konečně, že se mnou jste v bezpečí. Je. To jsem nechtěl. To je v pořádku, čistý průstřel. Pardon. To je 3 rány a zabil papouška. Já to věděl, jdete mě zavřít, že jo? Držte už konečně hubu. Copak nemůžu jen tak přijít do krámu? Ne, nemůžeš, Pankráci. Jak vám dupe králi? Právě že moc nedupe. Pořád jen sedí, občas mrkne, je už chudák starý. Kolik mu je? Včera oslavil 60. Tak všechno nejlepší. A to máte všechnu havěť takhle starou? Ne, to ne. To je výjimka. Zeptáme se, jestli neví něco o tom zmizení. Víte něco o zmizení hostinského Jana Kostřába? Já to nebyl! A kdo říká? Všechno zapřu, ani jsem ho neznal. Vážně, měl jsem dojem, že jsem vás s ním nedávno viděl. Říkal jste mu strýčku. To byl asi bratr, lidi si nás pletou. Aha. Tak to je jinak. Jo, bratr!
Tak se ptám, jestli nemá nějakého mazlíčka? Docela bych si i koupil nějakýho mazlíčka. Ale my máme totiž... Jaký ale? Něco se vám nezdá? Řezník je o dva bloky. Nejsem blbej, to snad vidím. A co byste si teda představoval? Tak třeba psa. Chtěl bych si koupit psa. Mějte slitování, je to ještě štěně. Řekl jsem, že chci toho psa. Vemte si mě. Toho psa? Tak dobře, dobře, stojí 300. Poměrně levný pes. Docela bych si i koupil nějakýho mazlíčka. A co byste si teda představoval? Od jak živa jsem chtěl mít želvu. Nemáte nějakou? Bohužel mám. Doufám, že jste charakter a dáte jí aspoň náskok. Co to zas melete? Ta vás asi zabdu. No nic, jednou to přijít muselo, takže... Dost! Dejte mi tu želvu a mlčte! Bude to 200. To je pěkný orel na té pokladně. Krmení? A krmení neprodáváte? Nic, co by vám chutnalo, snad jen... Možná si připadáte vtipnej, ale opravdu bych vám radil spolupracovat, nebo to tu všechno půjde do salámu. Omlouvám se, ale pro jaké zvíře, že jste chtěl to krmivo? Dejte mi krmivo pro rybičky. Obávám se, že jsem právě prodal poslední krabičku. Komu? To už může být jedno, nasaďte mi želízka. Mlčte. Tak komu jste to prodal? Nějakému pánovi. Jak vypadal? Normálně. Asi jako já? Ne, normálně. Nějaké zvláštní znamení? Vlastně ano, tuším, že na jedné noze měl kbelík s betonem. Cože? Kbelík s betonem. Kam šel? To bohužel nevím. A ještě něco, víš, prodavači? Ale ještě nějaký jiný mazlíček. Docela bych si i koupil nějakýho mazlíčka. A co byste si teda představoval? Chtěl bych si koupit toho orla na pokladně. Ale tohle je vzácný druh poštovního orla a navíc má prý tuhé mazlíčky. Nic mu neudělám. Jen mi ho prostě vyměňte za tyhle peníze. A navíc je to maso velmi, velmi hořké. Toho orla. Pada spousta peří, panečku, kam se hrabe polštář? Ticho. Tak dobrá, stojí 12 000. Cože? Vždyť je na cenovce 1200? No to víte, daně. Jaký daně, chlape? To jste si teď vymyslel? Nevymyslel. Vymyslel. Nevymyslel. Vymyslel. Nevymyslel. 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 Vymyslel. Ha, dostal jsem vás. Ne, ne. Jo, jo. Ne, ne. Jo, jo. Ne, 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 ne. Tak dobrá. Nechte si ho. A mě dejte těch 12 000. Vždyť jste mi žádné peníze nedal. Máte pravdu, ale vrátil jsem vám toho orla. Ale za toho orla jste taky neplatil. A proč bych měl platit za zvíře, který jsem si nekoupil? No, klidně si mě prohledejte. Vidíte snad nějakýho ptáka? Dobrá, vzdávám to. Dejte mi těch 1200 a vemte si to nebohé zvíře. Tak se mi to líbí. Tak. Strčíme orla do kapsy jako všechno. A krmení neprodáváte? Pro jaký zvířátko potřebujete? Tak pro psa. Chtěl bych krmivo pro psy. To bude za 30. Krmení a pro... krmení neprodáváte? Pro jaký zvířátko potřebujete? Dal bych si jedno krmivo pro kočky. To bude za 25. Dobře. Jdeme ven. Nasedneme do auta. Zajedeme si domů. Vezmeme telefon, počkat. Mám ten... On leží s tuberkulózou doma, že? Telefonát s količkem na nose.
8, 7, 0, 1. Ještě, že to číslo je stejné jako PS6 Šumperka, jinak by si to nezapamatoval. Ano? Haló? Tady je poručík Ištok. Dobrý den, pane. Jak se daří vaši ženě? Dejte si ty keci, Huberte, a poslouchejte. Úplně jsem zapomněl předat Pankrácovi potvrzení k převzetí dokumentů k tomu případu. Takže až se u vás zastaví, tak po ty lejstra dejte. Rozumím, pane. Tak jo. A to by pro tohle video asi stačilo. Já doufám, že se vám Polda líbí, že je to takové příjemné retro, přece jenom rok 1998. Si můžete ještě Pankráce prohlídnout v celé jeho kráse. Luděk Sobota ho dabuje výborně, já jsem na ten dubbing zvyklý, mám ho rád. A já doufám, že vám Polda se dostane k srdci tak jako mě. Takže jestli chcete, tak mi můžete dát like. Jestli se vám to nelíbilo, tak samozřejmě ten dislike, ale já si myslím, že vám se to určitě líbilo. Že jo. No a s tímhletím bych se asi pro dnešek rozloučil. A nejste krmivo.